Byla v zástěře s podnosem v ruce. Všichni si mysleli, že je to jen obyčejný číšník. A když přistihl manažera, jak před všemi ponižuje tu ženu, učinil rozhodnutí, na které nikdo z nich nikdy nezapomene. Byly noci, kdy restaurace Zlaté nebe zářila zvenčí tak jasně, až se zdálo neuvěřitelné, co se děje uvnitř. Křišťálové lampy rozlévaly jemné světlo na bílé ubrusy. Zvuk jemných příborů, tlumený smích a decentní hudba vytvářely dokonalou iluzi místa, kde bylo vše v pořádku, kde bylo vše elegantní, kde měl všechno svůj řád. Ale iluze se dříve či později rozbíjí. A tu noc se iluze Zlatého nebe chystala roztříštit na kusy. Sebastián Horský stál na nohou více než 2 hodiny. Jeho nohy na to nebyly zvyklé. Po léta byl mužem sedícím na druhé straně stolu. Tím, kdo rozhodoval, kdo podepisoval smlouvy, majitelem skupiny Horský, jedné z nejdůležitějších gastronomických korporací v regionu, s restauracemi v několika městech a jménem, které otevíralo dveře tam, kde jiní sotva mohli klepat. Ale tu noc Sebastián nebyl majitelem ničeho. Tu noc byl prostě jen dalším číšníkem. Měl utaženou zástěru, podnos v ruce, vlasy mírně rozcuchané, aby nevypadal příliš upraveně. Nikdo ho nepoznal, ani zákazníci, kteří s ním vešli do styku v jiných souvislostech, ani zaměstnanci, kteří kdysi viděli jeho fotografii v nějakém firemním buletinu. Na tomto místě, mezi stoly a podnosy, byl Sebastián neviditelný a to bylo přesně to, co potřeboval. Před týdny mu jeho společník, Arnošt Patočka, předal finanční zprávu o Zlatém nebi, která neseděla. Čísla ukazovala stabilní zisky, ale stížnosti zákazníků tiše narůstaly. Komentáře na digitálních platformách zmiňovaly napjatou atmosféru, zaměstnance, kteří odcházeli bez vysvětlení, fluktuaci personálu, která v restauraci, která na papíře fungovala dobře, nedávala smysl. Arnošt mu řekl, že to je pravděpodobně menší problém, že nestojí za to, aby se majitel osobně angažoval. Ale něco v Sebastiánově instinktu mu říkalo opak. A tento instinkt, který ho už vícekrát v životě zachránil před špatnými rozhodnutími, ho nikdy nesklamal. Poprvé jí Sebastián spatřil během 1. hodiny. Valerie Kovářová procházela sálem s plným podnosem, jako by nic nevážil. Její pohyby byly přesné, bez spěchu, ale bez přestávky. Obsluhovala každý stůl s pozorností, která nebyla hraná, ale skutečná. Pamatovala si jména stálých zákazníků. Předvídala, co potřebují, ještě než si to objednali. Usmívala se způsobem, který nepramenil z tréninku, ale z nějakého hlubšího místa. Sebastián ji dlouho pozoroval, aniž by si ho všimla. V té ženě bylo něco, co se nehodilo do prostředí. Ne proto, že by se lišila od ostatních, ale proto, že byla příliš dobrá na místo, kde Sebastián postupně zjišťoval, že věci nejsou v pořádku. Tomáš Novák, druhý číšník ve službě, se diskrétně přiblížil k Sebastiánovi, když sbíral stůl poblíž. Hele, řekl potichu, aniž by se na něj podíval. Vítejte na noční směně. Rada, dělejte svou práci, na nic se neptejte. A když je Radim poblíž, raději ani příliš silně nedýchejte. Sebastián na něj klidně pohlédl. Radim. Tomáš sotva zvedl pohled k postavě, která v pozadí procházela sálem. Muž pevné postavy, bezchybný oblek a výraz, který jakoby byl stvořen k zastrašení, procházel mezi stoly, jako by mu patřila celá restaurace, jako by každá osoba tam, zaměstnanec nebo zákazník, existovala jen proto, aby mu sloužila. Radim Dvořák, manažer Zlatého nebe. Sebastián ho najal už dávno na doporučení Arnošta. Čísla se v prvních měsících pod jeho vedením zlepšila. Ale čísla, Sebastián to věděl dobře, ne vždy vyprávěla celý příběh. Je tak těžké s ním pracovat? Zeptal se Sebastián, předstíraje nenucenou zvědavost. Tomáš se bez humoru tiše zasmál. Těžké je slabé slovo, ale pokud si chcete udržet práci, raději mlčte. Zamlčel se a podíval se tam, kde stála Valerie. Zejména dnes večer. Něco v té atmosféře se mi nelíbí. Než se Sebastián mohl zeptat dál, Tomáš už odešel. Bouře přišla bez varování. Byly to nejrušnější hodiny večera. Každý stůl byl obsazen. Hluk v sále byl neustálým šumem rozhovorů a smíchu. Vše se zdálo plynout normálně, dokud se Radim Dvořák náhle nezastavil uprostřed sálu. Jeho oči se setkaly s Valerií, která se v tu chvíli blížila ke stolu se 2 talíři v rukou. Něco v manažerově výrazu se změnilo. Napjaté, stvrdlé a to, co následovalo, Sebastiánovi vyrazilo dech. Valerie!
Radimův hlas prořízl šum v sále jako nůž. Zastavila se, klidně se k němu otočila, ačkoliv si Sebastián všiml, jak se jí ramena sotva na vteřinu napjala. Řekněte mi, pane Dvořáku, můžete mi vysvětlit, co je to? Radim hrubě otočil tablet, který měl pod paží, k ní. Byla to stížnost. Zpráva od zákazníka z před několika dny, která mluvila o chybě v jeho objednávce. Valerie se podívala na obrazovku, její výraz se nezměnil. Ten zákazník si objednal změnu v jídle poté, co jsem již odeslala objednávku. Vysvětlila jsem mu, že udělám, co bude v mých silách, ale v té chvíli bylo obtížné to změnit. Pochopil to v tu chvíli a nic nebylo. Vaše verze, přerušil jí Radim, zvýšil hlas natolik, že se stoly v okolí začaly otáčet. Co mě zajímá je, aby se takové chyby nestávaly. Nebo potřebujete, abych vám vysvětlil, jak dělat svou práci? Sál stichl, rozhovory utichly, pohledy se stočily k centru sálu, kde žena držela 2 talíře v rukou a muž v kravatě s ní mluvil, jako by neměla žádnou hodnotu. Valerie okamžitě nespustila hlavu. Sebastián si toho všiml. Byla tam vteřina, sotva okamžik, kdy její oči zůstaly pevné, kdy se v ní něco vzepřelo, ale pak pomalu sklopila pohled. Máte pravdu, už se to nestane. Radim se s tím nespokojil. Už týdny děláte drobné chyby, Valerie. Drobné, ano, ale neustálé. A já nemůžu mít v týmu někoho, kdo není na 100%. Chápete, co vám říkám? Ano, pane, jste si jistá, protože se mi zdá, že v poslední době máte hlavu jinde. Pokud vás něco v osobním životě ovlivňuje, to je váš problém, ne můj. Tady se pracuje profesionálně. Je to jasné? Ticho v sále bylo naprosté. Zákazníci se dívali s nepříjemností někoho, kdo neví, zda zasáhnout nebo ignorovat. Někteří sklopili pohled k talířům, jiní se bez okolků dívali. Starší paní u stolu vzadu si přiložila ruku k ústům a Valerie se 2 talíři stále v rukou, s rovnou páteří a vlhkýma očima, které se odmítaly před všemi uronit jedinou slzu, odpověděla tiše. Je to jasné. Radim se na ní ještě vteřinu podíval, jako by se ujistil, že zpráva dorazila. Pak si upravil kravatu, otočil se na podpatku a odešel do své kanceláře, jako by se nic nestalo. Jako by právě zkontroloval inventář, ne ponížil člověka. Sebastián se nepohnul. Měl podnos v ruce. Všechno pozoroval z několika metrů. A za všechny své roky zkušeností, ve všech restauracích, které otevřel, ve všech rozhodnutích, která učinil, nikdy necítil to, co cítil v tu chvíli. Nebyla to jen rozhořčenost. Bylo to něco těžšího, osobnějšího, protože Sebastián Horský znal to ticho. Ticho toho, kdo snáší, protože nemá jinou možnost. Ticho toho, kdo potřebuje práci víc než svou vlastní důstojnost. V tu chvíli to znal, protože kdysi dávno, než se jeho život vydal jiným směrem, byl i on pro někoho neviditelný. Valerie se vydala k čekajícímu stolu s talíři, opatrně je položila, usmála se na hosty, jako by se nic nestalo, a pokračovala v cestě. Sebastián ji sledoval pohledem. Jak to dělala? Jak mohl někdo něco takového snést a dál chodit, jako by se mu půda pod nohama nepohnula? Tomáš právě v tu chvíli prošel kolem, sbíral prázdné sklenice. Říkal jsem vám to, zamumlal, aniž by se zastavil. A nejhorší je, že to není nic nového. Sebastián ho jemně zastavil za paži. Jak dlouho se to děje? Tomáš se na něj podíval. Váhal jako někdo, kdo ví, že mluvit něco stojí, ale mlčet také. Od té doby, co Radim přišel, řekl nakonec. Ale s Valerií je to jiné. S ní má něco osobního a nikdo neví proč. Tu noc, když se restaurace zavřela a poslední zaměstnanci vyšli zadními dveřmi, zůstal Sebastián na parkovišti. Viděl, jak Valerie vychází sama, nese malou tašku a rázně kráčí k zastávce MHD. Nikdo na ní nečekal. Nikdo ji nepřivítal otázkou, jak se jí dařilo. Než dorazila na zastávku, vytáhla telefon a vytočila číslo. Sebastián z dálky zaslechl teplý tón, kterým odpověděla, když se na druhé straně ozval někdo. Ano, mami, už jsem venku. Jak se cítíš? Už jsi si vzala ty léky od doktora? Pauza. Neplač, mami. Jsem v pořádku, všechno je v pořádku. Ale její hlas, ten hlas, který vydržela hodiny práce, ponížení a úsilí, se sotva zlomil u tohoto posledního slova. V pořádku, jako by to říkala nahlas, aby se to stalo pravdou. Sebastián si dal telefon do kapsy, podíval se na restauraci, která na papíře nesla jeho příjmení, ale kterou někdo jiný zjevně proměnil v něco, co nikdy neschválil.
Vytáhl telefon a napsal zprávu Lucii Říhové, své personální koordinátorce. Zítra potřebuji kompletní spis Radima Dvořáka a také Valerie Kovářové. To nemůže čekat. Uložil telefon, ještě jednou se podíval tam, kam Valerie zmizela v noci a učinil první z mnoha rozhodnutí, která vše změní. Co Sebastián ještě nevěděl, bylo, že Radim Dvořák nejednal sám. Co nevěděl, bylo, že za každým ponížením, za každým tlakem, za každou malou chybou zvětšenou před všemi byl plán. Plán, který neměl nic společného s pracovní disciplínou ani s excelentní službou. Plán, který zahrnoval někoho mnohem bližšího Sebastiánovi, než si mohl představit, a jehož jméno se zatím ještě neobjevilo. Existoval typ únavy, který neodešel spánkem. Valerie ho dobře znala. Byla to ta únava, která se usadí v kostech, když člověk příliš dlouho nese věci, které váží víc, než by kdokoliv měl nést sám. Byla to únava úsměvu, když uvnitř něco bolí, odpovídání, jsem v pořádku. Když realita je naprosto opačná. Přijít domů po takové noci, stát před zrcadlem v koupelně a ptát se, jak dlouho ještě. Tu noc se Valerie do zrcadla nepodívala, vešla tiše, aby nikoho nevzbudila, položila tašku ke dveřím a šla rovnou zkontrolovat svou matku. Paní Aneška spala s obtížemi, jako vždy. Její dech byl tenký, křehký zvuk, který se Valerie naučila poslouchat uchem někoho, kdo ví, že tento zvuk se může kdykoliv změnit. Na nočním stolku byly lahvičky z léky, džbán s vodou a růženec, který její matka nepouštěla ani ve spánku. Valerie jí opatrně upravila přikrývku, dotkla se jí čela, jemně jí políbila na vlasy. Všechno bude v pořádku, mami, zašeptala, ačkoliv paní Aneška ji nemohla slyšet. Nebo možná ano, protože v tu chvíli ruka její matky, vrásčitá, hledala její mezi prostěradly a stiskla ji, aniž by otevřela oči, jako by i ve spánku věděla, že její dcera tento kontakt potřebuje. Valerie zavřela oči, zhluboka se nadechla a vydržela. Několik kilometrů odtud, ve firemním patře skupiny Horský, Lucie Říhová stále bděla před svým počítačem. Sebastiánova zpráva dorazila pozdě, ale ona ji okamžitě přečetla. Znala ten tón dobře. Když její šéf něco žádal bez možnosti odkladu, nebylo to jen řečnické obrat, ale znamení, že něco není v pořádku. A Lucie, která s ním pracovala roky, uměla číst mezi řádky lépe než kdokoliv jiný. Otevřela spis Radima Dvořáka. Zpočátku se zdálo, že je vše v pořádku. Solidní pracovní kariéra, pozitivní reference, finanční výsledky, které ospravedlňovaly jeho pozici, ale Lucie nebyla z těch, kdo se spokojí s první vrstvou čehokoliv. Dále hledala a pak něco našla. Měsíce starou rezignaci, zaměstnanec Zlatého nebe, který náhle opustil práci a který po kontaktování pro rutinní interní průzkum neodpověděl. Pak další, pak ještě jeden. Všichni v relativně krátkém časovém období, všichni ze stejné směny. Lucie se zamračila, otevřela spis Valerii Kovářové. Roky práce v restauraci, vynikající hodnocení, interní uznání, nulové napomenutí v celé její historii, dokud Radim Dvořák nepřišel do Zlatého nebe. Od té chvíle se Valerijin spis začal plnit drobnými poznámkami, drobnými napomenutími, zprávami o nesrovnalostech ve službě, všechny podepsané Radimem, všechny sepsané technickým jazykem, který zněl objektivně, ale který Lucie se svými zkušenostmi okamžitě rozpoznala jako něco jiného. Nebyly to zprávy o výkonu, byly to dokumenty vytvořené s úmyslem. Lucie se opřela do židle a podívala se na strop. Napsala svou odpověď Sebastiánovi. Mám, co si chtěl, ale jsou tu věci, které musíš vidět osobně. Zítra ráno. Sebastián špatně spal. Vzbudil se před svítáním s neklidem, který ho přepadl, když jeho mysl zpracovávala věci, kterým ještě vědomně nerozuměl. Připravil si kávu, sedl si k oknu svého bytu a díval se, jak se město probouzí. Myslel na Valerii. Myslel na ten okamžik, kdy Radim mluvil před všemi zákazníky, na to, jak držela talíře, aniž by se třásla, na to, jak vydržela, a pak myslel na to, co slyšel na parkovišti. Ten hlas, který se zlomil u jediného slova, když si myslela, že ji nikdo neslyší. Všechno je v pořádku. Kolikrát vyslovila tuto větu, aniž by to byla pravda. Sebastián znal tuto lež příliš dobře. Byla to lež, kterou si člověk vypráví, aby mohl pokračovat. Stejná, kterou opakoval roky, v jiném období svého života, kdy mu svět připadal příliš velký a on sám příliš malý, aby se s ním vypořádal. Zavibroval mu telefon. Byla to zpráva od Arnošta Patočky,
Vše v pořádku s včerejší návštěvou? Doufám, že jste potvrdil, že restaurace funguje perfektně. Příští týden máme schůzku s investory a potřebuji, abyste byl klidný. Sebastian si zprávu přečetl 2krát. Jak Arnošt věděl, že navštívil restauraci? Nikomu to neřekl, ani Lucii. Přijel sám, bez oznámení, bez záznamů. Odložil telefon, aniž by odpověděl, a pomalu vypil kávu. Něco v té zprávě mu zamíchalo žaludek způsobem, který nemohl ignorovat. Schůzka s Lucií byla krátká, ale stačila k tomu, aby změnila váhu všeho. Ukázala mu, co našla. Spisy, rezignace, vzor poznámek proti Valerii, který neodpovídal její skutečné historii, a pak mu ukázala něco víc. Našla jsem to při kontrole záznamů interní komunikace, řekla Lucie a otočila obrazovku k Sebastiánovi. Zprávy mezi Radimem Dvořákem a externím číslem. Číslo je registrováno na jméno společnosti, která se neobjevuje v žádném z našich dodavatelů ani oficiálních kontaktech. Sebastián se podíval na obrazovku. Podařilo se ti identifikovat tu společnost? Ještě ne, ale je tu něco víc. Lucie ukázala na datum na obrazovce. První zpráva mezi Radimem a tím externím číslem byla odeslána 2 dny poté, co jsi Radima najal, jako by někdo přesně věděl, kdy začne. Ticho mezi nimi bylo husté. Kdo jiný věděl, že jsem Radima najal v to datum? Zeptal se Sebastián, ačkoliv v hloubi duše už tušil odpověď. Lucie se na něj podívala přímo. Velmi málo lidí, jen ti, kteří byli na schůzce, kde se toto rozhodnutí přijalo. Nebylo třeba říkat další jména. Sebastián vstal, šel k oknu a díval se ven, aniž by cokoliv skutečně viděl. Jeho mysl byla jinde, spojovala body, revidovala minulé rozhovory, vzpomínala na detaily, které se v té době zdály bezvýznamné. Lucie, řekl, aniž by se otočil. Potřebuji, abys dál diskrétně vyšetřovala to číslo, aniž by kdokoliv jiný ve firmě věděl, co hledáš. Rozumíš? A ještě jedna věc, Valerie Kovářová. Potřebuji vědět, jestli je v její osobní situaci něco, co by Radim mohl používat k jejímu nátlaku. Lucie se zamračila. Myslíte, že jí tlačí mimo práci? Ještě nevím, ale to, co jsem viděl včera večer, nebylo jen to, že manažer kárá zaměstnankyni. Bylo v tom něco víc, něco příliš osobního. Téhož odpoledne se Sebastián vrátil do Zlatého nebe, tentokrát ne jako číšník. Přišel bez zástěry, v jednoduchém oblečení a objednal si stůl jako každý jiný zákazník. Chtěl pozorovat z jiného úhlu. Chtěl vidět, jak místo funguje za denního světla, kdy byla atmosféra jiná a ostražitost mohla být nižší. To, co viděl, vše potvrdilo. Služba byla u stolů, které obsluhovala Valerie, dobrá. Zákazníci se usmívali, povídali si s ní. Někteří ji dokonce oslovovali jménem. V každé interakci bylo skutečné teplo, které žádná školicí příručka nemohla naučit. Byl to přirozený dar, skutečné spojení s lidmi. Ale pokaždé, když Radim procházel sálem, něco se změnilo. Zaměstnanci se napjali, rozhovory utichly, pohyby se staly tužšími, mechanickými, jako by samotná jeho přítomnost proměnila místo v něco jiného. A Valerie, i když stále pracovala s tou samou oddaností, se mu vyhýbala. Uhýbala mu s obratností, která se vyvine až po mnoha praxích, po mnoha dnech učení, jak přežít v prostoru, kde vás člověk může pouhým pohledem donutit cítit se malá. Sebastián si objednal kávu, kterou nevypil. Tomáš prošel blízko jeho stolu, sbíral objednávku a poznal ho. Jeho oči se sotva na okamžik otevřely, než je sám ovládl. Sebastián diskrétně zvedl ruku a žádal ho o klid. Tomáš téměř neznatelně přikývl a pokračoval v cestě. O několik minut později, předstíraje, že kontroluje svůj telefon, Sebastián cítil, jak mu někdo pod ubrousek skládá něco složeného. Neotočil se. Počkal, až osoba odejde, a pak klidně vzal malý papírek. Byl to Tomášův rukopis. Sotva pár řádků. Valerie dnes ráno přišla plakat před otevřením. Její maminka byla v noci vážně nemocná. Nikomu nic neřekla, jen se pustila do práce. Radim přišel o hodinu později a první, co udělal, bylo, že jí zavolal do kanceláře. Nevím, co jí tam řekl. Když vyšla, měla červené oči. Potřebuje pomoc, ale bojí se přijít o práci, když promluví. Sebastián pomalu složil papírek, zhluboka se nadechl a ucítil něco, co dlouho necítil. Nebyla to jen rozhořčenost ani firemní odpovědnost. Bylo to něco staršího, lidštějšího. Byla to ta odvaha, která se rodí, když člověk vidí, jak je někdo drcen okolnostmi, které si nezaslouží,
a rozhodne se, že se už nemůže dál dívat, aniž by jednal. To, co následovalo, nebylo plánováno. Radim vyšel ze své kanceláře a přešel sál směrem do kuchyně. Prošel kolem Sebastiánova stolu, aniž by ho poznal, s tím pohledem někoho, kdo nevidí lidi, ale překážky. Sebastián ho zavolal. Promiňte. Radim se zastavil. Otočil se s výrazem někoho, kdo se chystá ignorovat zákazníka a pak se rozhodne to neudělat. Jak vám mohu pomoci? Chtěl jsem vám pogratulovat, řekl Sebastián klidně. Služba je zde velmi dobrá, zvláště servírka, která mi před chvílí obsluhovala stoly. Radim se usmál. Byl to vypočítavý učebnicový úsměv. Snažíme se mít ty nejvyšší standardy. Je to znát. Sebastián se na něj pevně podíval. Je znát, kdo skutečně pracuje a kdo jen řídí práci ostatních. Něco v tónu Radima donutilo zamrkat. Nebyla to přímá urážka, ale ani čistá pochvala. V těch slovech bylo něco, co se tak docela nehodilo. Děkuji za váš komentář, řekl Radim a pokračoval v cestě. Ale Sebastián si něčeho všiml, než se vzdálil. Zlomek sekundy, malého, téměř neviditelného gesta. Radim se podíval k vchodu do restaurace s výrazem, který nebyl ani autoritativní, ani nepříjemný, ale ostražitý, jako by na něco nebo někoho čekal. Toho odpoledne, když Sebastián vycházel z restaurace, zazvonil mu telefon. Byla to Lucie. Něco jsem našla, řekla bez okolků. Externí číslo, se kterým Radim komunikuje, je spojeno s nově registrovanou konzultační firmou, bez historie, bez veřejných klientů, bez skutečné přítomnosti. A jméno toho, kdo ji registroval, se objevuje v našich vlastních firemních záznamech, Sebastiáne. Zastavil se na chodníku. Kdo to je? Krátká pauza. Ten typ pauzy, který předchází slovům, která vše změní. Je to někdo, koho znáš velmi dobře. Odpolední slunce padalo na město s tím zlatavým světlem, které všechno uklidňuje, které všechno uspořádává, ale nic nebylo v pořádku. A Sebastián to v tu chvíli věděl s jasností, která mu zmrazila krev. To, co začalo jako inspekční návštěva restaurace, se právě proměnilo v něco mnohem většího, mnohem temnějšího a mnohem osobnějšího, než si kdy dokázal představit. Existovaly věci, které Valerie nikdy v práci neříkala, ne proto, že by byla povahou uzavřená, ale proto, že se časem a bolestí naučila, že projevování zranitelnosti na určitých místech je jako otevírání dveří, kterých někteří využívají k tomu, aby vstoupili a zničili vše zevnitř. Takže se usmívala, pracovala, snášela a schovávala své bitvy na dobu, až se vrátí domů. Toho rána, než zlaté nebe otevřelo své brány, Valerii dorazila s očima unavenýma z probdělé noci. Paní Aneška měla po půlnoci krizi, vysokou horečku, potíže s dýcháním, takové chvíle, které dceři zmrazí srdce a brutálně jí připomenou, že čas s lidmi, které milujeme, není nekonečný. Hodiny strávili na pohotovosti kliniky svatého Rafaela, veřejné instituce, která páchla dezinfekcí a opotřebovanou nadějí. Lékaři ji stabilizovali před úsvitem, upravili jí léky, doporučili absolutní klid. Valerii zaplatila, co mohla, podepsala, co jí řekli, a když vyšla na nemocniční parkoviště, sama, s prvním sluncem dne na tváři, si dovolila plakat přesně 3 minuty. 3 minuty, ne víc, protože musela jít do práce. Radim jí zavolal do své kanceláře před začátkem první směny. Valerie vešla s rovnou páteří a klidným pohledem. Byla to dovednost, kterou měsíce zdokonalovala, vstoupit do té místnosti, aniž by mu dovolila vidět, co nese uvnitř. Radimova kancelář byla malá, ale zařízená s tou vypočítanou precizností někoho, kdo potřebuje, aby ostatní cítili jeho autoritu, sotva překročí práh. Diplomy na zdi. Perfektně zastřižená rostlina. Stůl bez jediného papíru mimo místo. Radim ji nepozval, aby si sedla. Měl jsem schůzku s majiteli firemního účtu, kteří zde večeřeli minulý týden, začal, aniž by se na ní podíval přímo, prohlížejíc si papíry, jako by rozhovor byl drobnou záležitostí. Stěžovali si na službu, konkrétně na vaši pozornost. Valerie neodpověděla okamžitě. Mohu vědět, v čem moje služba selhala? Řekli, že jste je nechala příliš dlouho čekat mezi chody. Tu noc bylo zpoždění v kuchyni. Všichni číšníci měli stejné čekací doby. Můžete to zkontrolovat v záznamech systému. Radim poprvé zvedl pohled. V jeho pohledu nebylo chladné autorita manažera. Bylo to něco menšího, temnějšího. Pohled někoho, kdo potřebuje vyhrát bitvu, o které v hloubi duše ví, že mu nepatří.
Co já zkontroluji nebo neskontroluji, není vaše věc, řekl klidně. Co je vaše věc je, že toto je třetí stížnost spojená s vámi během několika týdnů a já mám povinnost to dokumentovat. Pane Dvořáku, s veškerou úctou, ty stížnosti neodrážejí. Valerie ho přerušila a tentokrát její hlas klesl způsobem, který byl více hrozivý než křik. Máte doma složitou situaci. Chápu to, ale to není můj problém ani problém restaurace. Pokud nemůžete podávat 100% výkon, možná byste měla zvážit, zda je toto místo stále pro vás. Ticho, které následovalo, bylo jako facka bez ruky. Valerie se na něj podívala. Udržel její pohled s tou umělou jistotou někoho, kdo ví, že má moc a nehodlá ji pustit. To je vše? Zeptala se. Prozatím. Valerie vyšla z kanceláře, jemně zavřela dveře, na vteřinu se opřela o zeď na chodbě, mimo dohled všech, zavřela oči, počítala do 5 a vrátila se k práci. Co Radim nevěděl, co nikdo ve zlatém nebi nevěděl, bylo to, co Valerie dělala, když přišla domů po každé směně. Zatímco její matka spala, Valerie otevřela starý notebook s poškrábaným displejem a chybějící klávesou a studovala. Dělala to roky. Podniková správa, řízení restaurací, základní finance, špičkový zákaznický servis, bezplatné online kurzy, certifikace, které získala vlastním úsilím, ručně psané poznámky v sešitech, které si uspořádaně schovávala. Pod postelí jako poklad. Nikomu o tom neřekla, ne proto, že by se styděla, ale proto, že ve světě, ve kterém žila, říkat studuji na něco lepšího, znamenalo vystavit se 2 stejně obtížným věcem. Posměchu těch, kteří v člověka nevěřili. Nebo naději těch, kteří věřili a kteří pak mohli zklamat. Raději budovala v tichu. Ale bylo toho víc. Valerie měla něco, co si jen málo kdo z jejího okolí všiml. Téměř instinktivní schopnost číst prostory, vstoupit do sálu a během několika sekund vědět, co potřebuje každý stůl, co funguje a co se chystá selhat. Nebyla to jen intuice, byla to analýza, bylo to pozorování trénované roky práce, které proměnila ve skutečné znalosti. Více než jednou identifikovala provozní problémy v restauraci dříve, než se z nich staly krize. Jednou si mentálně reorganizovala tok služeb během rušné noci a navrhla to hlavnímu kuchaři, který to implementoval, aniž by věděl, že nápad je její. Výsledkem byla noc bez zádrhelů v den, který hrozil katastrofou. Radim nikdy nevěděl, že to byl její nápad. Nikdo mu to neřekl a Valerie si to nenárokovala. Sebastián dorazil toho rána do zlatého nebe před otevřením, ne jako číšník, ne jako zákazník, ale zadními dveřmi s Lucií po svém boku a s rozhodnutím, které uzrálo během noci analýz a rozhovorů, které se protáhly téměř do svítání. Lucie potvrdila jejich podezření. Falešná společnost spojená s Radimovým číslem byla registrována na jméno zprostředkovatele, ale finanční stopy vedly nepřímo, ale s dostatečnou jasností k jediné osobě. Arnošt Patočka, jeho společník, muž, který mu doporučil Radima, tentýž, který mu řekl, že to nestojí za to vyšetřovat, tentýž, který mu toho rána poslal zprávu, ptajíce se na návštěvu, o které údajně nikdo nevěděl, že se stala. Sebastián se ještě s Arnoštem nesetkal. Potřeboval pochopit celý rozsah, než začne jednat, protože muži jako Arnošt nedělali malé chyby. Pokud stál za tím vším, existoval větší důvod, něco, co stálo za to riskovat zradu dlouholetého partnerství. A ten důvod Sebastián ještě neznal. Rozhovor s Tomášem se odehrál v prázdné kuchyni, než dorazil zbytek personálu. Tomáš ho okamžitě poznal. Tentokrát stuhl, cítil se nepříjemně, s výrazem někoho, kdo neví, zda má problémy, nebo se chystá být zachráněn. Uklidněte se, řekl mu Sebastián klidně. Nepřišel jsem vám dělat problémy. Přišel jsem, protože potřebuji pochopit, co se tu děje. A vy jste ten nejčestnější člověk, kterého jsem na tomto místě viděl. Tomáš se na něj dlouho díval. Pak vypustil vzduch, který zadržoval. Kolik toho chcete vědět? Všechno. A Tomáš mluvil o tom, jak Radim přišel do restaurace s postojem, který se zpočátku zdál jen náročný, ale časem se ukázal jako něco jiného, selektivní náročnost, která vždy dopadala na stejné lidi, která používala spisy jako nástroje nátlaku, která vytvářela situace, kdy zaměstnanci vypadali špatně, ačkoliv neudělali nic špatného. Mluvil o 3 kolezích, kteří tiše rezignovali, aniž by dělali hluk, protože se báli, co by o nich Radim mohl říct, kdyby promluvili.
Mluvil o Valerii. Je nejlepší, co jsme tu kdy měli, řekl Tomáš a v jeho hlase byla směs obdivu a skutečného smutku. Zákazníci si ji výslovně žádají. Jsou tací, kteří do restaurace přijdou jen proto, že vědí, že tam pracuje, ale Radim s ní jedná, jako by byla problém, ne řešení. Od začátku to s ní tak bylo, jako by mu někdo řekl, že ji musí dostat pryč. Sebastián v tichosti zpracoval poslední slova. Jako by mu někdo řekl, že ji musí dostat pryč. Víte, jestli Radim ví něco o Valerijně osobní situaci? Její matka, její studia, něco takového. Tomáš se zamračil. Její studia? Nevěděli jste, že studuje? Ne, nikdy to nezmínila. A Radim? Jednou jsem ho slyšel, jak jí něco tiše říká, když vycházeli z kanceláře, něco jako, že v tomto oboru zkušenosti nestačí, pokud není podpora. Dobře jsem nerozuměl, co tím myslel. Sebastián to pochopil. Byl to typ komentáře, který přímo nehrozil, který nezanechal důkazy, ale který dopadl přesně tam, kam měl, aby se člověk cítil, že jeho pozice je křehčí, než si myslel. Byla to Lucie, kdo našel kousek, který vše spojil dohromady. Zatímco Sebastián mluvil s Tomášem, ona z tabletu připojeného k firemní síti kontrolovala záznamy o přístupu do administrativního systému restaurace a našla něco, co ani jeden z nich nečekal. Před několika týdny někdo přistupoval k celému spisu Valerie Kovářové z administrátorského účtu. Ne z Radimova účtu, ale z účtu vyšší úrovně. Účtu, který existoval pouze pro společníky skupiny Horský, z účtu Arnošta Patočky. Lucie zavolala Sebastiána na chodbu a ukázala mu obrazovku, aniž by cokoliv řekla. Podíval se na ni. Pak se podíval do sálu, kde přes okno kuchyně viděl Valerii přicházet na směnu s taškou přes rameno, zdravící kolegy s úsměvem, který nic neprozrazoval z toho, co nesla. Arnošt si prohlédl její spis, řekl Sebastián tiše. Proč? To není všechno, odpověděla Lucie. Zjistila jsem, že téhož dne, kdy Arnošt přistupoval ke spisu, Radim zaznamenal první negativní poznámku proti Valerii. Téhož dne, Sebastiáne, s rozdílem několika hodin. Chodba se najednou zdála menší. Sestavují případ, aby ji propustili, řekl. Ano, ale otázka zní proč. Co má Valerie, že se jí tak naléhavě snaží dostat odsud? Byla to správná otázka a Sebastián na ní stále neměl odpověď. Toho odpoledne, když byla služba na vrcholu a sál plný zákazníků, se stalo něco, co nikdo neplánoval. Jeden z nejdůležitějších firemních stolů v restauraci, účet, který představoval významnou část měsíčních příjmů, měl incident. Zástupce účtu dorazil zuřivě, protože jeho rezervace byla kvůli chybě systému přidělena jinému stolu. Místo, které vždy obsazoval u okna, bylo obsazeno a on měl obchodní schůzku přesně za 20 minut. Radim nebyl v sále. Tomáš stuhl. Zástupce účtu zvyšoval hlas u vchodu a ostatní zákazníci se začali otáčet. Byla to Valerie, kdo se přiblížil klidným hlasem a s jistotou, která nepramenila z protokolu, ale z něčeho hlubšího. Mluvila s mužem. Vysvětlila situaci bez zbytečných výmluv. Navrhla kreativní řešení, které zahrnovalo reorganizaci 2 stolů, aby vytvořila soukromý prostor lepší než ten, který obvykle používal. Udělala to za méně než 3 minuty. Muž se na ní podíval, váhal, pak přikývl. O 10 minut později se schůzka klienta konala v novém prostoru. Muž si objednal láhev vína pro své hosty a u vchodu řekl, že si chce promluvit se slečnou, která vyřešila problém, než odejde. Tomáš to všechno pozoroval z dálky s otevřenýma očima. Sebastián, který byl svědkem scény z kouta sálu, cítil, jak se mu v hrudi usazuje něco s jasností, kterou jen zřídka zažil. Valerie nebyla jen dobrá zaměstnankyně, byla přesně tím typem člověka, kterého roky hledal pro nejdůležitější pozice ve své korporaci. Někdo, kdo přemýšlí pod tlakem, kdo řeší bez dramatu, kdo staví lidi na první místo ne proto, že by ho to naučili, ale protože taková byla a někdo pracoval na tom, aby ji odtud dostal. Co Sebastián ještě nevěděl, byl skutečný motiv. Nebyla to jen pracovní strategie, nebylo to jen zneužití moci nejistým manažerem. Bylo v tom něco víc, něco, co se zlatého nebe týkalo způsobem, který ještě jasně neviděl. Něco, co Arnošt měsíce tiše, trpělivě a s chladnokrevností budoval, s pocitem, že ho nikdy neodhalí a co se chystalo vyjít najevo. Protože téže noci paní Aneška ve svém domově, mezi svými starými věcmi, našla dokument, který dlouho schovávala, dokument, na který sama zapomněla, že ho má,
a který naprosto vše změnil. Paní Anežka týdny špatně spala. Nebyla to jen nemoc, byl to ten neklid, který se usadí ve starších lidech, když cítí, že něco visí ve vzduchu, něco, co neřekli, něco, co tak dlouho schovávali, že na to skoro zapomněli, ale co se najednou objevilo ve snech s naléhavostí, kterou nelze ignorovat. Tu noc, zatímco Valerie pracovala v restauraci, se paní Anežka probudila po půlnoci s podivnou jistotou, kterou nedokázala vysvětlit. Pomalu vstala s opatrností, kterou vyžadovalo její tělo, a šla do skříně v pokoji, který kdysi patřil jejímu manželovi. Uvnitř, mezi krabicemi starých věcí, kterých se nikdo roky nedotkl, byla opotřebovaná látková taška, zavázaná uzlem, který čas utáhl, až se stal téměř nerozluštitelným. Paní Anežka ji vzala do postele a trpělivě ji otevřela. Uvnitř byly dopisy, fotografie a tlustá obálka s ručně psaným jménem jejího manžela. Marek Kovář, otec Valerie. Muž, který zemřel, když byla Valerie ještě příliš malá na to, aby si na něj jasně vzpomínala. Muž, o kterém paní Anežka mluvila málo, ne z nedostatku lásky, ale proto, že bolest z určitých ztrát se časem nestává lehčí, jen tižší. Paní Anežka otevřela obálku třesoucíma se rukama a když přečetla, co bylo uvnitř, zůstala naprosto nehybná. Valerie přišla domů pozdě v noci a našla svou matku vzhůru, sedící na posteli s rozsvíceným světlem a tou obálkou v rukou. Mami, co děláš vzhůru? Už jsme mluvili o posaď se mé dítě. Tón paní Anežky nebyl nemocný ani slabý. Byl to tón žen, které příliš dlouho nesly tajemství a rozhodly se, že už v tom nemohou pokračovat. Valerie si sedla na okraj postele. Co se stalo? Paní Anežka jí podala obálku beze slova. Valerie ji vzala, otevřela, opatrně vyndala dokumenty, jako by tušila, že to, co se chystala přečíst, ji nenechá stejnou. První papír byla smlouva datovaná před lety s hlavičkou skupiny Horský nahoře. Valerie se zamračila, četla v tichosti. Její oči se zpočátku pohybovaly pomalu, pak rychleji a pak se úplně zastavily u odstavce, který si přečetla 3krát. Mami, řekla tichým hlasem. Co je to? Paní Anežka zhluboka dýchala. Tvůj táta pracoval pro skupinu Horský, než si se narodila. Byl účetní, velmi dobrý. Pan Horský starší, zakladatel skupiny, mu velmi důvěřoval. To jsi mi nikdy neřekla. Je mnoho věcí, které jsem ti neřekla, protože jsem tě chtěla chránit, ale už nemůžu dál mlčet. Valerie si znovu prohlédla smlouvu. Tady se píše, že táta měl dohodu o účasti, že část zisků z původní restaurace mu náležela za jeho práci při založení skupiny. Ano, mami. To znamená, že když pan Horský starší zemřel, ta účast měla přejít na jeho přímé dědice. A tvůj táta neměl mužské dědice, měl jen tebe. Pokoj se najednou zdál menší, ale táta také zemřel. Ano. A když zemřel, nevěděla jsem nic o obchodu ani o zákonech. Nikdo mi nic nevysvětlil. Nikdo nám nezaklepal na dveře, aby mi řekl, že tato dohoda existuje. Schovala jsem jeho papíry, protože byly jeho a neměla jsem srdce je vyhodit, ale nikdy jsem je nečetla. Nikdy jsem nevěděla, co schovávají. Valerie držela dokument oběma rukama, její prsty se sotva třásly. To má ještě právní platnost? Nevím, mé dítě, ale v té obálce je něco víc. Valerie hledala uvnitř a našla ručně psaný dopis. Rukopis byl jejího otce. Věděla to, ještě než přečetla jediné slovo, protože paní Anežka jí v dětství ukázala jeho písmo v jiných dopisech a takové písmo se nezapomíná. Pokud to někdy někdo najde, ať je to proto, že to potřebuje. Tato dohoda je skutečná a byla podepsána s ctí. Restaurace, kterou jsem pomohl vybudovat, nese část mé práce v každé zdi. Nenárokuji si to z ambice, dokumentuji to pro spravedlnost. Valerie dočetla a na chvíli stichla, dobu, kterou žádná z nich neměřila. Pak se podívala na svou matku. Proč si myslíte, že Radim mě chce dostat z restaurace? Paní Anežka se na ní podívala s tou tichou moudrostí někoho, kdo už spojil body, než se ho zeptali. Protože někdo ví, že ten dokument existuje a bojí se, že ho najdeš. Následujícího rána Sebastián dorazil do kanceláří skupiny Horský dříve než kdokoliv jiný. Lucie už tam byla. Část noci strávila prohlížením historických archivů skupiny na Sebastiánovu žádost, hledala jakékoliv nesrovnalosti v záznamech o původním založení podniku a našla něco, co ani jeden z nich nečekal. Záznamy o smlouvě Marka Kováře byly ze systému vymazány před měsíci, řekla Lucie a ukázala mu obrazovku. Nebyly smazány omylem, ale úmyslně.
Někdo s administrátorským přístupem vyšší úrovně vstoupil do historického archivu a odstranil veškeré odkazy na toto jméno. Kdy? Přesně týdny předtím, než Radim začal sestavovat negativní spis proti Valerii. Sebastián se oběma rukama opřel o stůl a chvíli se díval na podlahu. Všechno teď do sebe zapadalo s bolestivou jasností. Arnošt věděl o smlouvě Marka Kováře. Pravděpodobně ji objevil při prohlížení starých archivů během nějakého interního auditu a místo, aby to nahlásil, rozhodl se ji vymazat. Rozhodl se, že je výhodnější, aby ta dohoda neexistovala. Aby dcera toho účetního nikdy nevěděla, co jí náleží, a aby se ujistil, že Valerii nebude mít čas ani stabilitu to objevit, požádal Radima, aby na ní tlačil, dokud nerezignuje. Bez skandálu, bez konfrontace, jen tichý tlak, dokud se sama nerozhodne odejít. Bylo to tak vypočítavé, že to v jeho krutosti bylo téměř obdivuhodné. Kolik dnes ta účast představuje? Zeptal se Sebastián. Lucie na vteřinu zaváhala. Počítáme-li růst skupiny od založení až do dneška. Je to významná částka, Sebastiáne. Není to malé číslo. Kolik? Lucie k němu otočila obrazovku. Sebastián se podíval na číslo. Nezměnil výraz, ale něco za jeho očima stvrdlo způsobem, který Lucie poznala. Byl to pohled, který měl, když bylo rozhodnutí již učiněno a nebylo cesty zpět. Konfrontace s Arnoštem se odehrála téhož odpoledne. Ne v kanceláři, ne ve formální zasedací místnosti. Sebastián ho zavolal do malé, diskrétní kavárny pár bloků od kanceláří, na místo, kde je nikdo neznal a kde se rozhovory ztrácely v hluku kávovaru a podkresové hudby. Arnošt dorazil se svou obvyklou jistotou. Perfektní oblek, vypočítavý úsměv, držení těla někoho, kdo netuší, že se mu už půda pod nohama hýbe. Sebastiáne, to je potěšení. Ačkoliv musím říci, že místo je poněkud neobvyklé pro. Posaďte se, Arnoště. Něco v tónu ho zastavilo. Arnošt se pomalu posadil, aniž by ztratil rozvahu, ale s něčím jiným v očích. Nová ostražitost. Stalo se něco, Marek Kovář, řekl Sebastián. Ticho, které následovalo, trvalo sotva 2 sekundy, ale během těchto 2 sekund se Arnošt Patočka zcela prozradil, ne slovy, ale tím okamžikem absolutního klidu, který tělo zažije, když uslyší něco, co nečekalo a ještě neví, jak reagovat. Nevím, o kom mluvíte. Víte. Sebastián položil na stůl kopii původní smlouvy, kterou Lucie dokázala získat ze záložního souboru. Vymazali jste jeho jméno ze systému. Pověřil jste Radima, aby sestavil případ k propuštění jeho dcery. To vše, aby nikdo nenárokoval to, co jí právně náleží. Arnošt se podíval na dokument. Pak se podíval na Sebastiána a nakonec s pomalostí, která byla téměř elegantní, shodil masku. Ta smlouva je stará roky. Existují právní způsoby. Nezajímá mě, co vaši právníci mohou argumentovat, přerušil ho Sebastián. Zajímá mě, abyste mi odpověděl na jednu věc. Ví Valerie Kovářová, co ten dokument znamená? Pauza. Ještě ne. Ještě ne. Arnošt se na něj podíval s tou chladnokrevností, kterou Sebastián teď poprvé jasně viděl. Kolikrát si tu chladnokrevnost spletl s vyrovnaností, s profesionalitou. Byla to drahá chyba. Sebastiáne, buďme racionální. Skupina má dnes takovou hodnotu díky rozhodnutím, která jsme společně učinili. Žádost tohoto typu by zahájila soudní spory, ovlivnila by firemní image, vytvořila by precedenty, které... Mluvíte o penězích. Já mluvím o ženě, která přišla plakat do práce po noci na pohotovosti s nemocnou matkou a která snášela, že jí manažer ponižuje před všemi, protože se bojí ztratit jediný příjem, který živí její rodinu. Sebastián se naklonil dopředu. To jste udělal vy, Arnošte. Každý tlak, každá falešná poznámka, každý okamžik, kdy o sobě pochybovala, to nese váš podpis. Arnošt neodpověděl. Partnerství mezi námi končí, řekl Sebastián. Podmínky obdržíte prostřednictvím mých právníků. A Radim Dvořák dnes opouští zlaté nebe. Nemůžete jen tak. Už jsem to udělal. Sebastián vstal, vzal si kávu, které se nedotkl, a než odešel, na chvíli se zastavil. Nejsmutnější na tom všem, řekl, aniž by se úplně otočil, je, že kdybyste od začátku udělal správnou věc, nic z toho by se nestalo. Skupina je dostatečně velká. Bylo místo pro spravedlnost, ale vy jste si vybral tu menší cestu. Vyšel z kavárny, aniž by se ohlédl.
Radim obdržel oznámení o ukončení pracovního poměru téhož odpoledne od Lucie se všemi dokumenty v pořádku. Nebyla žádná scéna, žádná dramatická konfrontace, jen obálka, podpis a tichý odchod, který si nezasloužil větší pozornost. Ale než Radim opustil prostory, Tomáš ho naposledy viděl procházet sálem a byl jediný, kdo si všiml něčeho, čeho by si nikdo jiný nevšiml. Radim prošel kolem stolu, kde Valerie obsluhovala zákazníky. Zastavil se jen na okamžik. Podíval se na ní a ona, aniž by ještě cokoliv věděla o tom, co se stalo, se na něj podívala zpět. Ne se strachem. Poprvé, beze strachu. Jako by jí něco ve vzduchu říkalo, že se něco změnilo, že váha, kterou tak dlouho nesla, se konečně začíná zvedat. Radim pokračoval v cestě k východu a už se nevrátil. Tu noc, když se restaurace zavřela a poslední zákazníci se rozloučili, Sebastián požádal, aby mluvil s Valerií. Vstoupila do malé místnosti, kterou používali pro personální schůzky, s postojem, který už byl jejím znakem. Rovná záda, klidný pohled, postoj někoho, kdo je zvyklý, že rozhovory s autoritami znamenají problémy. Sebastián se na ní chvíli díval, než promluvil. Jak dlouho tady pracujete? Několik let, odpověděla opatrně. A za celou tu dobu vám někdo někdy řekl, kdo tuto restauraci založil? Valerie se mírně zamračila. Pan Horský, vím proč. A víte, kdo s ním spolupracoval na jejím vybudování? Ticho, které následovalo, bylo jiné než všechna předchozí ticha v tomto příběhu, protože v tom okamžiku se něco ve Valeriině výrazu změnilo. Ne náhle, ale jako když člověk slyší slovo, které nečekal. A jeho mysl začne běžet rychleji než jeho schopnost to zakrýt. Proč se na to ptáte? Řekla tiše. Sebastián položil na stůl kopii smlouvy Marka Kováře. Valerie se na ní podívala a svět se pro ní přestal točit obvyklým tempem. Existoval typ ticha, který nebyl prázdný. Bylo to ticho někoho, kdo právě obdržel tak velkou pravdu, že tělo potřebuje chvíli, aby se rozhodlo, jak ji unést. Nebyl to zmatek, nebyla to nevíra. Bylo to něco hlubšího, staršího, jako když člověk slyší něco, co v hloubi duše vždy věděl, ale nikdy k tomu neměl slova. Valerie se dlouho dívala na smlouvu, dobu, kterou ani jeden z nich neměřil. Její oči pročítaly řádky s tou soustředěností někoho, kdo nechce zmeškat ani jediné slovo. Její ruce ji držely opatrně, jako by se papír mohl roztrhat, jako by pravda, kterou obsahovala, mohla zmizet, kdyby ho pustila. Sebastián nemluvil. Lety se naučil, že existují okamžiky, které nepotřebují slova, že to nejlepší, co člověk může pro druhého v určitých okamžicích udělat, je prostě být tam, aniž by zaplňoval vzduch zbytečným hlukem. Konečně Valerie zvedla zrak. Moje maminka to našla včera večer, řekla tichým hlasem. Mezi věcmi mého táty jsem dnes ráno přišla do práce, aniž bych věděla, co to znamená. Vím. Jak dlouho víte o této smlouvě? Jen o pár hodin déle než vy. Valerie ho chvíli studovala. Byl to přímý, neskrášlený pohled, který proniká záměry lidí a hledá to, co je pod povrchem. A Radim, jeho odchod souvisí s tímto? Souvisí s několika věcmi, ale ano, s tímto také. Kdo další byl do toho zapojen? Sebastián sotva na vteřinu zaváhal, ne proto, že by jí lhal, ale proto, že existoval rozdíl mezi poskytnutím informací a naložením břemene, které v tu chvíli ještě nebyla připravena zpracovat. To vám podrobně vysvětlím, ale ne dnes večer. Dnes večer chci, abyste šla domů, byla s maminkou a odpočinula si. Zítra vám s Lucií všechno povíme. Valerie se znovu podívala na smlouvu. Tato dohoda má ještě právní platnost? To v tuto chvíli zkoumá můj právní tým. Ale co vám mohu říci je, že pokud je platná, bude plně dodržena. Nezajímám se o peníze, řekla Valerie. A neznělo to jako obranná pýcha, ale jako prostá pravda. Zajímám se o to, abych věděla, že můj táta byl čestný člověk, který vybudoval něco skutečného, že nebyl neviditelný, že jeho práce měla smysl. Sebastián cítil, jak se mu něco pohnulo v hrudi. Měla smysl, řekl s přesvědčením. Víc, než zatím víte. Cesta domů té noci byla pro Valerii jiná, ne proto, že by se cesta změnila. Stejné ulice, stejná zastávka, stejný autobus, který páchl unaveným městem, ale něco uvnitř ní zpracovávalo svět jiným způsobem. Myslela na svého otce, na muže, kterého znala jen z fotografií, a pečlivých vyprávění paní Anešky. Muže, který pracoval s čísly a s čestností, který něco budoval v tichu, aniž by požadoval uznání, důvěřujíc, že ústní a písemné dohody mají hodnotu.
Přemýšlela, kolik let pracovala v té restauraci, aniž by věděla, že její přítomnost tam nebyla jen náhodou. Bylo to, jako by jí něco neviditelného zavedlo přesně na místo, kde měla její historie kořeny. Když dorazila domů, paní Aneška byla vzhůru. Valerie si sedla vedle ní na postel a dlouho ji objímala, aniž by cokoliv řekla. Její matka jí hladila vlasy jako v dětství, s tou něžností, která s lety nevyprchá. Jsi v pořádku, mé dítě? Jsem líp než včera, odpověděla Valerie. A zítra budu líp než dnes. Paní Aneška se ve tmě usmála. Tvůj táta by na tebe byl velmi pyšný. Vždycky byl. Už předtím, než ses narodila, říkal, že jeho dcera pohne světem. Valerie zavřela oči. Řekni mi o něm víc, mami. Dnes večer chci slyšet všechno, co jsi mi neřekla. A paní Aneška mluvila. Mluvila hodiny tím slabým hlasem, který nějakým způsobem našel sílu, když mluvila o Markovi. Vyprávěla, jak se seznámili, jak přicházel domů, voněl kávou, protože trávil celá odpoledne na pracovních schůzkách, jak zpíval ve sprše a v neděli vařil a usínal při čtení s brýlemi na nose. Bylo to poprvé, co Valerie slyšela svou matku takto mluvit o svém otci, bez tíhy ztráty, jen s tou sladkou tíhou vzpomínky. A té noci, poprvé po dlouhé době, Valerie hluboce spala. Ranní schůzka se konala v zasedací místnosti skupiny Horský, do které Valerie nikdy předtím nevkročila. Bylo to firemní patro zcela odlišné od restaurace, tiché, uspořádané, s okny, která ukazovala město z výšky, která měnila perspektivu všeho. Lucie ji vřele přivítala a nabídla jí kávu, než začali. Na koordinátorce bylo něco, co si Valerie okamžitě všimla. Byla to žena, která svou práci dělala precizně, ale která nestratila schopnost vidět v lidech lidi. Sebastián přišel přesně a bez zbytečných úvodů jim trvalo téměř hodinu, než Valerii všechno vysvětlili. Vzor falešných poznámek, vymazané záznamy, zprávy mezi Radimem a externím číslem, přístup ke spisu a nakonec jméno, které vše spojovalo. Arnošt Patočka. Valerie poslouchala bez přerušení. Její výraz nebyl ani skandální, ani rozzuřený. Byl to klidný a těžký soucit někoho, kdo konečně chápe, proč ho něco bolelo, co nikdy nedokázal pojmenovat. Pokaždé, když jsem zvedla ruku, pokaždé, když jsem něco dobře vyřešila, řekla pomalu. Bál se, že něco objevím. Ano, potvrdila Lucie. A Radim byl jeho nástroj, aby mě dostal pryč, než se to stane. Přesně. Valerie se podívala na své ruce na stole. Ty samé ruce, které držely podnosy, obsluhovaly stoly, drželi její matku v těžkých nocích a listovali stránkami kurzů, které studovala v tichosti. A smlouva mého táty, co na to právní tým? Sebastián a Lucie si krátce vyměnili pohled. Je platná, řekl Sebastián. Ne bez procesu. Bude nutné dodržet příslušné právní kroky, a to trvá. Ale dokument je autentický. Podpisy jsou ověřené a neexistuje žádný pádný právní argument pro jeho zrušení. Nyní, když jsou vymazané záznamy také dokumentovány jako důkaz úmyslné manipulace. Valerie pomalu dýchala. Jak dlouho bude proces trvat? Týdny, možná trochu déle, ale výsledek je v tuto chvíli prakticky nevyhnutelný. Nastalo ticho. Pak Valerie položila otázku, kterou Sebastián nečekal. Proč to děláte? Podíval se na ni. Je to správné. Lidé dělají správné věci, když je to nic nestojí. To vás stojí společníka, manažera, právní proces. Proč? Sebastián se na okamžik zamyslel, než odpověděl. Protože jsem i já byl kdysi neviditelný, řekl nakonec. Protože vím, jaké to je pracovat s vším, co člověk má, a že se někdo rozhodne, že to nestačí. A protože den, kdy jsem přestal být neviditelný, nebylo to proto, že mi to někdo dal, ale proto, že někdo viděl, co umím, a rozhodl se to neignorovat. Valerie se na něj dlouho dívala. Kdo byl ten člověk? Můj otec, zakladatel skupiny. Na chvíli se odmlčel. Ten samý muž, který podepsal smlouvu s vaším otcem. Vzduch v místnosti změnil teplotu. Paní Aneška měla pravdu. Nic nebylo náhoda. Co se stalo dál, nebylo v žádném plánu. Lucie na chvíli opustila místnost, aby vyřídila telefonát, když se jí Sebastián, téměř bezmyšlenkovitě, zeptal na něco, co si v sobě nosil celé dny. Proč si nikdy nikomu neřekla, že studuješ? Valerie se na něj podívala s upřímným překvapením. Jak to víte? Tomáš mi to nechtěně řekl. Lehce se usmála. Byl to první skutečný úsměv, který u ní Sebastián viděl. Ne ten profesionální úsměv ze sálu, ale menší a pravdivější.
Protože lidé se změní, když vědí, že chceš něco víc, řekla. Někteří tě podpoří, ale jiní tě začnou vidět jinak, jednat s tebou, jako bys už nepatřila na místo, kde jsi. A já si nemohla dovolit ztratit to, co jsem měla, zatímco jsem budovala to, co jsem chtěla. A co chceš? Otázka visela ve vzduchu. Valerie neodpověděla okamžitě. Podívala se k oknu, na město, které se rozprostíralo venku, a v jejím výrazu bylo něco, co bylo zároveň snem i odhodláním. Chci řídit takové místo, řekla s jednoduchostí, která to činila naprosto dosažitelným. Ne kvůli titulu, ale protože vím, že to dokážu lépe, než jsem to viděla. Vím, co selhává zevnitř. Vím, co zaměstnanci potřebují, aby podali to nejlepší. Vím, co zákazníci hledají, i když to neumí říct. Naučila jsem se to z místa, kde si vás nikdo nevšímá, a to je někdy to nejlepší místo, kde se všechno naučit. Sebastián ji poslouchal až do konce a pak učinil rozhodnutí, které ještě neplánoval. Je tu pozice, která se uvolní ve zlatém nebi, řekl. Potřebuji někoho, kdo zná místo zevnitř, kdo rozumí lidem, kdo neřídí strachem, ale úsudkem. Valerie se na něj podívala. Nabízíte mi místo manažera? Říkám vám, že tato pozice existuje a že jste nejkvalifikovanější osoba, kterou znám, abyste ji obsadila. Rozhodnutí je na vás. Ticho, které následovalo, trvalo několik sekund. Nebylo to ticho někoho, kdo váhá. Bylo to ticho někoho, kdo potřebuje cítit realitu okamžiku, než odpoví, kdo se chce ujistit, že to, co prožívá, je pravda, a ne jeden z těch snů, které se rozplynou v okamžiku, kdy se je člověk pokusí udržet. Nakonec Valerie otevřela ústa, aby odpověděla, ale v tu chvíli zazvonil Lucien telefon z chodby s naléhavostí, která je obě přerušila. Lucie otevřela dveře s napjatým výrazem. Sebastiáne, musíte jít hned. Co se stalo? Arnošt dnes ráno podal preventivní žalobu k obchodnímu soudu, řekla Lucie. Argumentuje, že smlouva Marka Kováře byla vyrovnána za jeho života soukromou dohodou a má dokument, který to údajně dokazuje. Váha těch slov padla do místnosti jako kámen. Soukromá dohoda, zopakoval Sebastián. Ten dokument neexistuje, říká, že ano a má podpis. Sebastián na chvíli stuhnul. Čí je to podpis? Lucie se na něj podívala přímo. Vašeho otce. Ticho tentokrát bylo jiné než všechna předchozí, protože pokud by ten dokument byl skutečný, všechno by se změnilo. A pokud by byl falešný, někdo by zašel mnohem dál, než si kdokoliv dokázal představit. Valerie pozorovala Sebastiána ze své židle. Viděla, jak se v něm něco napělo. A pak se ovládl s tou disciplínou někoho, kdo se naučil nenechat rány projevit na tváři. Ale ona to viděla a v tom okamžiku, aniž by ji o to kdokoliv požádal, učinila své vlastní rozhodnutí. Pokud někdo sfalšoval dokument, aby jí vzal to, co patřilo její rodině, nehodlala sedět a čekat, až za ní ostatní budou bojovat, protože její otec něco vybudoval svýma rukama a svou poctivostí a ona byla jeho dcerou. Co žádný z nich ještě nevěděl, bylo, že Arnoštova žaloba měla malou, téměř neviditelnou chybu, takovou, jakou by mohl odhalit jen někdo se specifickými znalostmi. A ta osoba ku podivu už v té místnosti seděla. Existovaly dokumenty, které elegantně lhaly. Arnošt Patočka to dobře věděl. Roky strávil ve světě obchodu, kde se některé dohody budovaly ne na pravdě, ale na jejím zdání, na papírech, které na první pohled vypadaly správně, na podpisech, které nikdo neověřoval, protože nikdo nečekal, že by byly falešné. Bylo to svým způsobem umění, temné umění, ale umění přece. Co Arnošt nepočítal, bylo, že v té místnosti, sedíc před dokumentem, který údajně ničil vše, co patřilo její rodině, seděla žena, která léta strávila učením se číst přesně takové věci. Ne náhodou, ale proto, že když člověk studuje v tichosti, naučí se vidět to, co ostatní nevidí. Lucie položila kopii žaloby na stůl. Byl to rozsáhlý dokument sepsaný technickým jazykem, který právníci používají, když chtějí, aby něco vypadalo nezvratně. Spletené klauzule, křížové odkazy, termíny, které by pro většinu lidí byly bludištěm bez východiska. Sebastián ho četl ve stoje s napjatou koncentrací někoho, kdo hledá chybu, o které ví, že tam musí být, ale ještě ji nenachází. Lucie ho paralelně četla ze svého tabletu. Valerie, sedící na druhé straně stolu, klidně vzala svou vlastní kopii. Nikdo několik minut nemluvil. Byl to Sebastián, kdo prolomil ticho jako první.
Dokument tvrdí, že můj otec podepsal soukromou dohodu s Markem Kovářem, která vyrovnala účast jednorázovou platbou. Ale nikdy jsem nenašel záznam o této platbě v žádném auditu skupiny. Nikdy. Arnošt by mohl argumentovat, že šlo o externí dohodu mimo účetnictví skupiny, řekla Lucie. Je obtížné to vyvrátit bez opačných důkazů. Něco nesedí, řekla Valerie tiše, aniž by zvedla pohled od dokumentu. Oba se na ní podívali. Ona dál četla. Její oči se pohybovaly s tou metodickou přesností, kterou Sebastián začal poznávat. Nebylo to čtení naslepo hledajícího. Bylo to čtení někoho, kdo přesně ví, jaký typ chyby hledá. Co si našla? Zeptal se Sebastián. Tady. Valerie ukázala na odstavec na 3. straně. Dokument uvádí, že soukromá dohoda byla podepsána v sídle skupiny Horský a uvádí konkrétní odkaz na místo. A sídlo skupiny Horský se na svou současnou adresu přestěhovalo až po datu, které se objevuje v této údajné dohodě, řekla Valerie a zvedla zrak. Vím to, protože v jednom z kurzů managementu, které jsem absolvovala, byl modul o regionální podnikové historii. Skupina Horský se objevila jako případová studie. Původní adresa byla jiná a tento odkaz odpovídá současné adrese, nikoli té, která existovala, když byl tento dokument údajně podepsán. Ticho, které následovalo, bylo naprosté. Lucie okamžitě otevřela svůj počítač, hledala historické záznamy z prsty, které se pohybovaly rychleji než obvykle. Sebastián se na Valerii díval s výrazem, který mísil úžas s něčím, co se velmi podobalo hrdosti. Našla jsem záznamy, řekla Lucie a otočila obrazovku. Sídlo bylo v prvních letech skupiny na jiné adrese. Přemístění proběhlo později. Adresa, která se objevuje v Arnoštově dokumentu, v datum, které tvrdí, jako sídlo skupiny neexistovala. Je to padělek, řekl Sebastián. Je to chyba, kterou padělatel udělal, protože použil aktuální informace k vytvoření dokumentu z minulosti, potvrdila Lucie. Někdo, kdo znal skupinu zevnitř, ale neověřil tento konkrétní historický detail. Protože nikdo nečekal, že to někdo najde, řekla Valerie. Nikdo v té místnosti to neřekl nahlas, ale všichni 3 si to mysleli zároveň. Kdyby Valerie nestudovala, kdyby neprobděla noci před starým notebookem a tiše se učila to, co ostatní měli privilegium se učit ve školních lavicích. Kdyby každou hodinu tichého úsilí neproměnila ve skutečné znalosti, tato chyba by zůstala nepovšimnuta a Arnošt by vyhrál. Telefonát právníkům skupiny Horský trval méně, než se očekávalo. Jakmile jim Lucie poslala srovnávací důkazy, odpověď byla rychlá a přímá. Arnoštův dokument bylo možné napadnout s vysokou pravděpodobností úspěchu. Chyba v adrese v kombinaci se záznamy o manipulaci se systémem, které již zdokumentovali, vytvořila případ, který by stěží obstál v soudním přezkumu. Arnošt Patočka, muž, který měsíce budoval past s chirurgickou přesností, do ní spadl kvůli detailu, který považoval za příliš malý na to, aby na něm záleželo. Někdy takhle funguje spravedlnost, ne dramatickým úderem, ale drobnou trhlinou na nesprávném místě. Sebastián na chvíli vyšel z místnosti, aby osobně zavolal svému právnímu týmu. Valerie zůstala s Lucií, která dál vše dokumentovala s tou efektivitou, která ji charakterizovala. Ale v okamžiku pauzy Lucie zavřela svůj notebook a podívala se na ní přímo. Mohu vám říci něco, co nemá nic společného s prací? Valerie přikývla. Léta pracuji se Sebastiánem, řekla Lucie. Viděla jsem ho dělat těžká rozhodnutí, uzavírat nemožné obchody, čelit věcem, které by zlomily kohokoliv jiného. Ale způsob, jakým o vás mluví v posledních hodinách, to jsem u něj dříve neviděla. Co tím myslíš? Myslím tím, že ten muž nenabízí manažerské pozice ze soucitu ani z morálního dluhu. To, co vám včera nabídl, udělal, protože upřímně věří, že jste ta správná osoba a Sebastián se v tom téměř nikdy nemýlí. Valerie se podívala na své ruce na stole. Bojím se přijmout něco tak velkého a selhat. A bojíte se to nepřijmout a celý život se ptát, co by se stalo? Dlouhá pauza. Ten strach je větší, přiznala Valerie tiše. Lucie se usmála. Tak už máte svou odpověď. Sebastián znovu vstoupil do místnosti s potvrzením, že právní proces probíhá. Sedl si naproti Valerii s klidem, který byl jeho přirozeným stavem, když už byly nejtěžší věci rozhodnuty. Než budeme pokračovat se vším ostatním, řekl, zůstala včera jedna otázka. Valerie se na něj podívala. Přijímám, řekla jednoduše. Sebastián přikývl bez přehánění, bez řečí, jako by tato odpověď byla přesně to,
co to místo už dlouho potřebovalo a prostě se jen zpozdila. Ještě něco, co chci, abyste věděla, řekl. O mém otci. Valerie čekala. Pan Aurelio Horský založil tuto skupinu se 2 věcmi. Vizí a lidmi, kterým důvěřoval. Marek Kovář byl jedním z nich. Nebyl jen jeho účetní, byl to někdo, kdo věřil v to samé jako on, že čestná práce buduje věci, které vydrží. Sebastián se odmlčel. Můj otec o něm jednou mluvil, jen jednou, když jsem byl mladý a ještě jsem podnikání moc nerozuměl. Řekl mi, že by skupina neexistovala bez určitých lidí, kteří nikdy neměli své jméno na žádné ceduli, že dluh vůči nim byl skutečný, i když ho nikdo neviděl. Nikdy jsem přesně nevěděl, koho má na mysli. Teď už vím. Valerie cítila, jak se jí něco usadilo v hrudi. Nebyla to přesně úleva. Bylo to spíše jako pocit, že příběh, který byl příliš dlouho neúplný, konečně našel své poslední dílky. Mohu vás o něco požádat, řekla. Cokoliv budete potřebovat. Chci to mé mamince říct sama. Všechno, v klidu, v pohodě. Chci, aby pochopila, že to, co můj táta vybudoval, nezmizelo, že je to pořád tady, že já jsem tady. Valerii se nezlomil hlas, ale byla blízko. Sebastián jen přikývl. Toho odpoledne Valerie dorazila domů dříve než obvykle. Paní Aneška seděla v obývacím pokoji a šila s tou nekonečnou trpělivostí, kterou měla pro věci, které dělala rukama. Když viděla svou dceru vstoupit, zvedla zrak s tím mateřským radarovým výrazem, který zachytí, když se stalo něco důležitého. Posaď se, mami. Musím ti něco říct. Paní Aneška odložila šití. Valerie jí všechno řekla od začátku, nic nevynechala. Mluvila o Radimovi a Arnoštovi a o plánu ji dostat z restaurace. Mluvila o smlouvě svého otce a o tom, jak byla vymazána ze systému. Mluvila o Sebastiánovi a Lucii a o chybě v falešném dokumentu, kterou sama odhalila, a mluvila o nabídce. Paní Aneška poslouchala vše, aniž by přerušila. Její ruce, které ležely klidně v klíně, se začaly sotva třást, když Valerie dospěla k části o smlouvě. A když zmínila Markův rukou psaný dopis, osamělá slza jí stekla po tváři, aniž by se jí snažila zastavit. Tvůj táta vždy věděl, že ta dohoda je spravedlivá, řekla paní Aneška zlomeným hlasem. Nikdy o ní nemluvil, nikdy nebyl ambiciózní, ale ani nebyl z těch, co si nechají vzít, co jim patří. Myslím, že proto to napsal, ne aby o to bojoval, ale aby zůstalo zaznamenáno, že to existovalo. A existovalo, mami, a teď to ví celý svět. Paní Aneška natáhla ruce a vzala ty dceřiny. A manažerství? Přijala jsi ho? Ano. Oči paní Anešky se úplně naplnily, ne smutkem, ale tou hrdostí, která se nevejde do hrudi a která potřebuje někudy uniknout. Ach, Marek, zašeptala, jako by mluvila s někým, kdo nebyl v místnosti, ale kdo nějakým způsobem mohl slyšet. Marku, podívej se na naši dceru. Valerie se naklonila dopředu a objala svou matku s tou silou někoho, kdo ví, že čas je křehký a obětí jsou nutná teď, ne později. A paní Aneška, která roky nesla tíhu ticha, která šila cizí oblečení, aby pomohla své dceři, která brala léky s vodou a vírou, protože často nebylo navíc, si poprvé po dlouhé době dovolila pustit všechnu. Tu tíhu do náručí osoby, pro kterou ji nesla. Následujícího dne se ve zlatém nebi něco změnilo. Nebylo to fyzické místo. Byly to stejné stoly, stejné lampy, stejná vůně čerstvě uvařené kávy, která vítala ty, kdo vešli. Ale vzduch byl jiný, lehčí, jako když dlouhá bouře konečně skončí a člověk si vzpomene, jaké to je dýchat bez napětí. Tomáš přišel na ranní směnu a našel Valerii už uvnitř, ale ne na jejím obvyklém místě. Byla v kanceláři, která dříve patřila Radimovi, s otevřenými dveřmi, prohlížela si dokumenty na stole s tou soustředěností, kterou už znal. Zastavil se na prahu. Valerie zvedla zrak a uviděla ho. Pojď dál, Tomáši. Vešel pomalu, prohlížel si prostor, jako by si potřeboval svýma očima potvrdit, co vidí. Jsi nová manažerka? Ano. Tomáš otevřel ústa, zavřel je a pak udělal něco, co ani jeden z nich nečekal. Oči se mu zalily slzami. Rychle je zadržel s tou ušlechtilou neohrabaností mužů, kteří nejsou zvyklí na to, že je překvapí jejich vlastní emoce. Promiň, řekl chraplavým hlasem. Je to tím, že už tak dlouho snášíš věci, které si nezasloužíš. A já, pomohl si mi, přerušila ho Valerie. Ten papírek, který si tu noc podal panu Horskýmu, to znamenalo víc, než si myslíš. Tomáš přikývl a díval se na zem.
Jen jsem udělal to, co jsem měl udělat dříve. Někdy ten správný okamžik nepřijde dříve, přijde, když přijde a ty si nesklamal, když na tom záleželo. Tomáš zvedl zrak. Budu tady dál pracovat? Valerie se na něj podívala s tím přímým výrazem, který byl jejím způsobem, jak říkat důležité věci. Nejlepší číšník této restaurace nikam nejde. A pokud jednoho dne budeš chtít něco víc, dveře této kanceláře budou pro tebe vždy otevřené. Tomáš přikývl, zhluboka se nadechl a vyšel do sálu, aby si připravil směnu s lehkostí v krocích, kterou už měsíce neměl. Sebastián dorazil do zlatého nebe po poledni. Nepřišel na inspekci, neměl žádný program ani seznam úkolů. Přišel, protože chtěl vidět místo jinýma očima než v posledních týdnech, bez převleků, bez vyšetřování, jen jako majitel restaurace, který konečně cítil, že je v dobrých rukou. Našel Valerii, jak mluví s kuchyňským týmem. Vysvětlovala úpravu toku služeb během špičky, přesně ten typ reorganizace, která před týdny vyřešila krizi firemního účtu. Tým jí poslouchal ne s tuhostí někoho, kdo poslouchá ze strachu, ale s pozorností někoho, kdo poslouchá, protože to, co se říká, dává smysl. Sebastián zůstal na prahu kuchyně, aniž by vstoupil. Pozoroval a myslel na svého otce, na pana Aurelia Horského, na toho muže, který vybudoval něco, co vydrželo desetiletí, protože věděl, jak se obklopit lidmi, kteří věřili v to samé jako on, na všechno, co ho ten muž naučil o skutečné hodnotě podnikání, že nebyla v číslech, ani ve smlouvách, ani v budovách, byla v lidech. Vždycky byla v lidech. Valerie dokončila schůzku a šla k němu, když ho uviděla. Od kdy jste tady? Dostatečně dlouho, řekl. Podívala se na něj s tou směsí vážnosti a vřelosti, která byla jejím způsobem bytí ve světě. Chci se vás na něco zeptat. Jen do toho. Den, kdy jste přišel převlečený za číšníka, tu první noc, co by se stalo, kdyby mě Radim před všemi neponížil? Kdyby to byla normální noc? Sebastián upřímně promyslel odpověď. Pravděpodobně bych stejně odhalil nesrovnalosti. Vyšetřoval bych, našel bych Arnošta, vyřešil bych problém se smlouvou, ale možná by to trvalo déle, možná bych viděl čísla dříve než lidi. Valerie to chvíli zpracovávala. Takže Radim, nechtěně, uspíšil svůj vlastní pád. A nechtěně, řekl Sebastián, uspíšil, že se vše, co jsi si zasloužila, stalo dříve. Co žádný z nich ještě nevěděl, bylo, že Arnošt Patočka neskončil, že téhož odpoledne z nějakého místa, které jeho právníci odmítali odhalit, zahájil krok, který nebyl ani legální, ani finanční. Byl osobní a mířil přímo na jedinou věc, kterou Valerie nemohla chránit dokumenty, ani znalostmi, ani inteligencí, mířil na paní Anešku, protože Arnošt objevil něco. O klinice svatého Rafaela, kde se léčila. Něco, co mu dávalo páku, kterou žádný soud nemohl zablokovat soudním příkazem a byl připraven ji použít. Existovali lidé, kteří, když prohráli podle pravidel, rozhodli se, že pravidla pro ně už neplatí. Arnošt Patočka byl jedním z takových lidí. Prohrál právní bitvu. Věděl to. Jeho vlastní právníci mu to řekli s profesionální chladnokrevností těch, kdo předávají špatné zprávy bez luxusu soucitu. Dokument byl napadnutelný. Vymazané záznamy byly zdokumentovány. Případ Valerie Kovářové byl pevný, podložený a prakticky nezvratný. Arnošt to všechno vyslechl v tichosti a když právníci skončili, položil jedinou otázku. Jaká klinika se stará o matku té ženy? Telefon Valerie zazvonil dopoledne, když v nové kanceláři kontrolovala rozvrhy personálu. Bylo to číslo, které nepoznala. Přesto zvedla. Hlas na druhé straně patřil muži, klidný, téměř laskavý, s tou uměle vytvořenou klidností, aby bolest, která přišla poté, bolela víc. Slečno Kovářová, jen chci, abyste věděla, že klinika svatého Rafaela má nesplacenou pohledávku vůči soukromému investičnímu fondu, pohledávku, která splatná za několik dní. Pokud se fond rozhodne neprodloužit lhůtu, klinika by musela dočasně pozastavit činnost, včetně probíhajících léčeb. Valerie znehybněla. Kdo jste? Někdo, kdo vám dává příležitost to jednoduše vyřešit. Stáhněte svůj nárok na smlouvu vašeho otce. Podepište se pod zřeknutí se jakékoliv účasti ve skupině Horský a fond bez problémů prodlouží lhůtu. Hrozíte zdraví mé matky, abych se vzdala toho, co mi právně náleží? Popisuji finanční situaci, kterou by bylo možné vyřešit různými způsoby. Rozhodnutí je na vás. Hovor byl přerušen.
Valerie zůstala s telefonem v ruce. Místnost se kolem ní mírně otočila. Ten fyzický pocit, který přichází, když se strach a vztek mísí ve stejných poměrech a tělo neví, jak je zpracovat. Myslela na svou matku, na lahvičky s léky na nočním stolku, na ten tenký a křehký dech, který se naučila poslouchat uchem někoho, kdo ví, že je to zvuk, který se může změnit. A pak myslela na svého otce, na ten rukou psaný dopis, který říkal: Dokumentuji to pro spravedlnost. Vytočila Sebastiánovo číslo. Sebastián vše poslouchal bez přerušení. Když Valerie skončila, nastalo krátké ticho. Ne z pochybností, ale z někoho, kdo precizně organizuje to, co má přijít. Nic nepodepisujte, řekl. Už nezvedejte žádné další hovory z tohoto čísla. Dejte mi hodinu, Sebastiáne. Pokud se mé mámě něco stane, nic se jí nestane. Poslouchejte mě, nic se jí nestane. Tón nebyl prázdným slibem. Byla to jistota někoho, kdo už počítal každý nutný krok, aby se tato jistota stala skutečnou. Valerie na vteřinu zavřela oči. Hodina, zopakovala. Co Arnošt nepočítal, byla síť. Ne finanční ani právní síť, ale lidská síť. Ta, která se buduje, když člověk léta poctivě podniká a lidé kolem něj to vědí a pamatují si to v důležitých okamžicích. Sebastián uskutečnil 4 hovory za méně než 40 minut. První byl jeho právnímu týmu, aby zdokumentoval výhružný telefonát jako důkaz vydírání, což je trestný čin, který zcela změnil váhu případu proti Arnoštovi. Druhý byl kontaktu z finančního sektoru, který znal zmíněný investiční fond. Při tomto hovoru zjistil něco, co Arnošt pravděpodobně nečekal, že se někdo tak rychle dozví. Fond byl malý, relativně nový, a jeho hlavním klientem byla společnost registrovaná na jméno známého zprostředkovatele, téhož zprostředkovatele, který registroval falešnou společnost spojenou s Radimem. Arnošt nejenže sfalšoval dokument, ale vybudoval celou paralelní strukturu k nátlaku, manipulaci a kontrole. A tato struktura, viděná zvenčí správnýma očima, byla přesně tím typem důkazu, který prokurátoři potřebovali pro případ, který daleko přesahoval obchodní spor. Třetí hovor byl řediteli kliniky svatého Proce, Rafaela. Přímý rozhovor, bez okolků, ve kterém Sebastián vysvětlil situaci a osobně zaručil, že dluh fondu bude splacen před datem splatnosti. Bez podmínek, bez dalších smluv, jen slovo muže, který měl zdroje to splnit a vůli to udělat, ředitel potřeboval přesně 1 minutu, aby potvrdil, že probíhající léčby nebudou za žádných okolností přerušeny. Čtvrtý hovor byl Lucii. Potřebuji, abys připravila vše, co máme o Arnoštovi kompletní, abychom to dnes předali úřadům. Už je to připraveno, odpověděla Lucie, jako by přesně na takový pokyn čekala. Arnošt Patočka byl téhož odpoledne informován, ne Sebastiánem, ne v dramatické konfrontaci ani v diskrétní kavárně, ale prostřednictvím svých vlastních právníků, kteří současně obdrželi dokumentaci případu a oznámení, že příslušné úřady zahájily formální vyšetřování padělání dokumentů a vydírání. Muž, který svou strategii postavil na tichu ostatních, zjistil, že ticho má své hranice a tyto hranice byly překročeny. Valerie obdržela Sebastiánovu aktualizaci ve 3 krátkých zprávách. První zněla: klinika je zajištěna, vaše máma nebude ohrožena. Druhá: Arnošt je vyšetřován, už vás nebude kontaktovat. Třetí: po delší pauze než předchozí, váš táta dobře budoval. Vydržel vše, co se mu snažili udělat, stejně jako vy. Valerie četla všechny 3 zprávy, sedící u stolu ve své kanceláři se zavřenými dveřmi, aniž by ji kdokoliv viděl. A dovolila si plakat, ne ze smutku, nejen z úlevy, ale z toho hlubokého pláče, který přichází, když člověk tak dlouho něco nosil, že tělo prostě potřebuje uvolnit tíhu, než bude moci lehce vykročit. Vpřed. Plakala pro svého otce, který nikdy nevěděl, že jeho dcera skončí přesně tam, kde on pracoval. Plakala pro svou matku, která šila cizí oblečení nemocnýma rukama, aby se mohla Valerie dál. Plakala pro všechny noci strávené před starým notebookem, pro všechny držené úsměvy, když uvnitř vše bolelo, pro všechny okamžiky, kdy se chystala vzdát a rozhodla se to neudělat. Všechno to vyplakala a když skončila, otřela si obličej. Zhluboka se nadechla a otevřela dveře své kanceláře. Bylo třeba pracovat. O týdny později se zlaté nebe probudilo jinak. Ne ve své struktuře ani ve výzdobě, ale v něčem, co se nevidí, ale cítí, sotva člověk vstoupí.
Ta atmosféra, kterou mají místa, kde lidé pracují beze strachu, kde existuje náročnost, ale je doprovázena respektem. Kde se chyba neznamená zničení, ale učení a nápravu. Valerie od nástupu do funkce manažerky provedla postupné, ale důsledné změny. První bylo individuální setkání s každým zaměstnancem. Ne za účelem hodnocení, ale k naslouchání, k dotazování se na to, co potřebují, co nefunguje, jaké nápady nikdy nemohli vyjádřit, protože se dříve nikdo neptal. Odpovědi ji překvapily svou jasností. Lidé přesně věděli, co selhává a jak to vyřešit. Jen potřebovali, aby se jich někdo zeptal. Druhá změna se týkala toku služeb v době největší poptávky. Reorganizace, kterou si měsíce předtím mentálně navrhovala, když byla servírkou a nikdo se jí neptal na názor, byla implementována s úpravami, které vzešly z rozhovorů s týmem. Výsledek byl viditelný od prvního týdne. Méně chyb, méně stresu, spokojenější zákazníci. Třetí bylo vytvoření prostoru, kde by zaměstnanci mohli hlásit nepříjemné situace beze strachu z odvetných opatření. Ne anonymní schránka na stížnosti, ale skutečný rozhovor se skutečným sledováním a skutečnými důsledky, když bylo potřeba. Tomáš byl první, kdo ho použil. Ne proto, aby si na něco stěžoval, ale aby navrhl nápad, který měl měsíce a který nikdy nemohl říct, že by sezónní menu mělo každý měsíc obsahovat jídlo navržené rotujícím kuchyňským týmem, které by zviditelnilo ty, kdo pracovali za dveřmi, kterými zákazníci nikdy neprocházeli. Valerie nápad implementovala za méně než 2 týdny. První jídlo navržené týmem bylo nejžádanější jídlo měsíce. Právní proces probíhal s pevností, kterou Lucie od začátku vybudovala. Smlouva Marka Kováře byla formálně ověřena. Účast, která mu náležela, vypočtená z úroky za uplynulou dobu, představovala částku, kterou Valerie nepřijala s euforií, ale s klidem někoho, kdo chápe, že ty peníze nebyly dárek ani štěstí. Byla to odložená spravedlnost. Bylo to uznání, že její otec existoval, pracoval, vybudoval něco skutečného. Část z toho vyčlenila na kompletní pokrytí léčebných nákladů paní Anešky s přístupem ke specialistům, kteří dříve byli mimo její dosah. Další část investovala do něčeho, co si představovala během nocí před starým notebookem, stipendijního fondu pro mladé lidi, kteří chtěli studovat management a obchodní management bez prostředků na formální studium. Nazvala ho Stipendium Marka Kováře. Když se o tom Lucie dozvěděla, trvalo jí několik sekund, než na zprávu odpověděla. Jen napsala, to je přesně to, co by udělal on. Noc znovu otevření zlatého nebe přišla s energií, kterou nikdo z těch, kdo tam pracovali, ještě nikdy necítil. Nebyla to fasádní znovu otevření. Byla to skutečná oslava toho, že místo získalo zpět svou duši, že lidé, kteří ho drželi zevnitř, konečně mohli pracovat s důstojností, kterou si vždy zasloužili. Sebastián dorazil bez ohlášení, jak bylo jeho zvykem. Našel restauraci plnou, ne s chladnou plností míst, kam lidé chodí, aby viděli a byli viděni, ale s tou vřelou plností míst, kam lidé chodí, protože se uvnitř cítí dobře, kde má služba lidskou teplotu, kde vás obsluhuje někdo, kdo to chce, ne proto, že se bojí následků, pokud to neudělá. Tomáš ho přivítal u vchodu s úsměvem, který byl zcela nový. Ne ten napjatý úsměv někoho, kdo pracuje pod neustálým tlakem, ale přirozený úsměv někoho, kdo přichází do práce a cítí, že toto místo patří i jemu. Vítejte, pane Horský, váš stůl je připraven. Sebastián se na něj chvíli díval. Jak se máš, Tomáši? Dobře, odpověděl, a tentokrát to jednoduché slovo byla naprostá pravda. Valerie ho našla sedět u okna, pozorovat sál s tím kontemplativním pohledem, který už znala. Přiblížila se bez spěchu a sedla si naproti němu bez pozvání, s přirozeností někoho, kdo už překonal vzdálenost, která mezi nimi existovala před měsíci. Co si myslíte? Zeptala se. Sebastián chvíli pozoroval sál, než odpověděl. Můj otec říkal, že dobře řízená restaurace voní jinak. Že to člověk cítí, než to uvidí, že je něco ve vzduchu, co vám řekne, jestli se tam lidem daří dobře nebo ne. A dnes večer to voní dobře, řekl jednoduše. Valerie se usmála. Mohu vám něco říct? Vždycky. Tu noc, kdy jste přišel v přestrojení, tu první noc, když mi Radim mluvil před všemi, byl okamžik později v kuchyni, kdy jsem si myslela, že rezignuji, že už nemám sílu dál snášet, že by možná bylo snazší odejít a hledat něco menšího, kde by mě nikdo tolik neviděl. Sebastián ji poslouchal bez přerušení
Ale pak jsem myslela na svou mámu, na svého tátu, na všechno, co nesli, abych mohla být tam, kde jsem. A zeptala jsem se sama sebe, co by v tu chvíli udělal můj táta. A co jsi odpověděla? Že nikdy neodešel, řekla Valerie, že zůstal, že budoval, i když ho nikdo neviděl. Že věřil, že poctivá práce nakonec bude vidět, i když to bude trvat. Její oči se rozzářily, ale hlas se nezlomil. Takže jsem zůstala. Sebastián okamžitě neodpověděl. Podíval se na stůl, pak na ní s upřímností, kterou zřídka ukazoval mimo kontexty, kde byla naprosto nezbytná. Ztratil jsem svého otce, než jsem mu mohl říct všechno, co jsem se od něj naučil, řekl. Jsou otázky, které jsem mu nikdy nepoložil a které už mu nemůžu položit. Jsou věci, které teď chápu o tom, jak vybudoval tuto skupinu, které jsem tehdy nedokázal ocenit. Chvíli se odmlčel. Ale dnes večer, dívaje se na toto místo, myslím, že by to pochopil. Myslím, že by věděl, že to, co začal, je v dobrých rukou. A myslím, že by byl pyšný, ne na mě, na vás. Valerie neodpověděla slovy, sotva přikývla. A to přikývnutí v sobě neslo vše, co ani jeden z nich nepotřeboval říkat nahlas. Paní Anežka dorazila do restaurace tu noc. Nebylo to nic plánovaného. Bylo to překvapení, které Tomáš zorganizoval s pomocí Lucie, aniž by Valerii cokoliv řekl. Zajistili speciální dopravu. Připravili stůl u okna s výhledem na venkovní zahradu. Skoordinovali každý detail s diskrétností lidí, kteří vědí, kdy gesto znamená víc než jakýkoliv projev. Valerie ji uviděla vcházet z druhého konce sálu. Zcela stuhla. Paní Anežka kráčela pomalu, opřená o hůl, s tou tichou důstojností, kterou měla pro všechno. Dívala se na restauraci očima, které ji poprvé viděli fyzicky, ale nějakým způsobem ji poznávali, jako by o tom místě slyšela tolikrát, že jeho obraz už žil v nějakém koutě její paměti. Když se její oči setkaly s těmi Valerijnými, usmála se. Byl to úsměv matky, která vidí svou dceru uprostřed něčeho velkého a chápe s tou jistotou, která nepotřebuje vysvětlení, že všechny oběti měly smysl, že každá těžká noc, každý spočítaný lék, každá opravená látka unavenýma rukama, každá slza zadržená, aby ji její dcera neviděla, vedla přesně k tomuto okamžiku. Valerie přešla sál, aniž by jí záleželo na tom, že se na ní všichni dívají. Objala svou matku uprostřed restaurace, která nesla práci jejího otce v základech. A tentokrát nic nezadržovala. Plakali spolu bez studu, aniž by se snažili to skrývat, s tou svobodou lidí, kteří tolik přežili, že se už nebojí ukázat světu svou lidskost. Tomáš se od vchodu na chvíli otočil ke zdi. Lucie si v rohu diskrétně vytáhla kapesník. Sebastián ze svého stolu u okna se podíval ven na osvětlenou zahradu a usmál se. Později, když noc pokročila a restaurace se začala vyprazdňovat s tím klidem pozdních hodin, paní Anežka vzala Valerii za ruku přes stůl. Tvůj táta pracoval v této skupině, řekla tiše. A teď jí řídíš ty, víš, co to znamená? Že se kruh uzavřel, odpověděla Valerie. Ne, řekla paní Anežka jemně. Znamená to, že kruh pokračoval, že to, co začal, s ním neskončilo, že jsi pokračováním něčeho, co vybudoval s láskou a poctivostí. Chvíli se odmlčela. Marek nezemřel, mé dítě. Žije v každém správném rozhodnutí, které uděláš, v každém zaměstnanci, se kterým jednáš s důstojností, v každém mladém člověku, který bude studovat s tím stipendiem, na které si dala jeho jméno. To není dědictví, to je odkaz. A odkaz se nedědí, odkaz se volí. Valerie stiskla ruku své matce. Víš, co je na tom všem nejdivnější, mami? Co? Že jsem přišla do této restaurace, aniž bych cokoliv věděla o její historii, aniž bych věděla, že tady táta pracoval, a ze všech věcí, které jsem mohla udělat, a ze všech míst, kde jsem mohla skončit. Skončila jsem tady. Přesně tady. Paní Anežka se na ní podívala s tím hlubokým klidem, který mají jen lidé, kteří se naučili dívat se na život očima větších, než je strach. To mé dítě se nazývá osud, i když já tomu raději říkám jinak. Jak tomu říkáš ty? Říkám tomu láska, která se nevzdává. Tu noc, když zlaté nebe zavřelo své dveře a poslední zaměstnanec zhasl poslední světla, Valerie na chvíli zůstala sama v prázdném sále. Pomalu chodila mezi stoly, přejížděla rukou po ubrusi s gestem někoho, kdo se dotýká něčeho, co mu patří ne titulem, ale historií, krví, lety tiché práce, která konečně našla své místo. Zastavila se u okna. Město venku zářilo tisíci světly. Každé příběh,
Každý člověk za něco bojující. Každý někdo, kdo možná téže noci snášel něco těžkého s nadějí, že zítra bude jinak. Valerie přemýšlela o všem, co se naučila od té noci, kdy přišla do práce po pohotovosti s unavenýma očima a těžkým srdcem. A Radim jí zavolal do kanceláře, aby se cítila malá. Přemýšlela o tom, co by řekla své tehdejší verzi, kdyby mohla, a věděla přesně, co to je. Vydrž, ne proto, že jsi nucena, ale proto, že to, co buduješ v tichu, má větší sílu, než si kdokoliv dokáže představit. Protože lidé, kteří se tě snaží udělat neviditelnou, se obvykle bojí, kolik místa bys zabrala, kdyby se rozhodla být vidět. A protože poctivá práce, i když trvá dlouho, i když bolí, i když ji nikdo dlouho nevidí, nakonec bude vidět. Vždycky bude vidět. Usmála se sama v prázdném sále a zhasla poslední světlo. O měsíce později, u jednoho ze stolů zlatého nebe, mladá žena nervózně čekala na svůj první pracovní pohovor. Byla to její první formální zaměstnání. Přišla včas v nejpříhodnějším oblečení, které měla, držela složku s dokumenty, které si připravila pečlivěji, než bylo pravděpodobně nutné. Když Valerie vstoupila do místnosti a sedla si naproti ní, mladá žena se napjala s tou tuhostí někoho, kdo očekává, že bude souzena, než dostane příležitost něco dokázat. Valerie se na ní chvíli podívala a řekla jí něco, co jí nikdo neřekl, když začínala. Dýchejte. Toto je místo, kde se pracuje s náročností, ale nikdo se zde nebude cítit, že nejste dost dobrá. Pokud jste zde, je to proto, že věříme, že jste. Zbytek postavíme společně. Mladá žena zamrkala. Něco se v jejím postoji změnilo. Uvolnila se. Stalo se to skutečností. Děkuji, řekla tiše. Valerie se usmála a začala pohovor. Venku u vchodu do restaurace byla malá plaketa, kterou Sebastián nechal umístit před týdny, diskrétní, aniž by příliš upoutávala pozornost, taková, kterou si všimne jen ten, kdo ji hledá. Říkalo se na ní, toto místo bylo vybudováno lidmi, kteří věřili, že poctivá práce si zaslouží budoucnost. Věnujeme ho těm, kdo tomu nikdy nepřestali věřit. Pod ním 2 jména, Aurelio Horský, Marek Kovář.